Tak ahoj, já vás zase všechny zdravím u dalšího nepravidelného povídání Věda před spaním. A mám pro vás dneska připravený video, který jsem chtěl udělat už dlouho, ale ke kterému jsem furt neměl čas. A to konkrétně o objevu, který se prohnal někdy v minulém týdnu celosvětovými médiama a konkrétně pojednával o tom, že se podařilo najít první lávový tunel na Měsíci. Pojďme si tak pořivně teďkom povědět, co se stalo, jak se to stalo, co to lávový tunel je, k čemu je to dobrý a tak podobně. Jo, pojďme začít. Hele, zač, na začátku uh, pojďme si říct, že lávový tunely na povrchu měsíce je něco, o čem lidstvo sní už strašně dlouho. Když se podíváte na řadu uměleckých vizualizací, tak prostě máte nějakou díru, do které by potenciálně se mohli jít podívat astronauti nebo astronautky. Přemýšleli jste někdy nad tím, proč vlastně bychom se ale chtěli do takových podzemních prostor, do těch lávových tunelů dojít podívat? Není to kvůli tomu, že tam je tma, nebo jíme se, a že tam na nás něco vyskočí, ale má to samozřejmě ryze praktický důvod. Když se totiž podíváte, jaký prostředí panuje na povrchu měsíce, tak si musíte uvědomit, že měsíc nemá okolo sebe vůbec žádnou atmosféru. A to znamená, že vás tak nic nechrání před dopadajícím slunečním zářením a kosmickou radiací. Slunce jako takový samozřejmě dává sice na Zemi život a dává nám spoustu energie, ale taky je to pěkná mrcha, která prostě do okolí posílá řadu vysoce nebo rychle letících částic, které mají značnou energii. A to znamená, že když na vás dopadnou, tak vám můžou poškodit DNA. Stejně tak okolní vesmír dělá to samý a vystřeluje prostě velké množství rychle letících částic. No a na Zemi máme tu výhodu, že jsme před tím letím zářením nebo před tím částicema chráněný atmosférou. To znamená, nebo před ne kompletně, ale z určitý části. To znamená, že když tyhle ty nebezpečné částice vlítnou do atmosféry Země, tak než na vás dopadnou, tak se v atmosféře srazí s nějakým plynem a díky tomu dojde k tomu, že tyhle ty částice jsou vlastně zničeny nebo jejich energie je prostě pohlcena. Jo? Takže máme možnost se chránit. Jenomže na povrchu měsíce tohleto není. A vy když tak budete stát na povrchu měsíce, tak budete dostávat poměrně vysoké dávky radiace. Jaký tyhle ty hodnoty jsou? o tom teď jsem psal komentář pro hospodářky, tak když si ho za pár týdnů, myslím, že bude publikovaný někdy v, ke konci srpna, tak když si ho pročtete, tak tam přesný hodnoty najdete. A teď přemýšlím, že jsem si je tady samozřejmě zapomněl vypsat, abych je na vás vysypal. Takže možná to hodím pak do komentáře, ať to nemusím mít teď tady stříhat a, hledat znovu. Nicméně výma kosmické radiace máte problém, že díky tomu, že měsíc nemá atmosféru, tak taky jeho povrch je vystavován velikánský Množství dopadajících drobných částeček, kterým říkáme jako mikrometeority. Když se tady podíváte na fotografii solárního panelu, který byl zasažen nějakým takovýmhle úlomkem, tak si můžete všimnout, že to dokážu dělat pořádnou neplechu. Proč to tak je? Protože tyhle ty částice letějí skutečně obrovitánskou rychlostí a když tak někam dopadnou, tak jsou schopní tu věc, do které narazí, významně poškodit. Představte si, že tak ho psáte po povrchu měsíce, máte na sobě ochranný skafandr, plesk, přiletí mikrometeorit, no a vám ten skafandr prorazí. V tom lepším případě, že ztratíte vzduch, budete muset řešit naléhavou situaci. V tom morším to proletí s a třeba i vám a budete mít čistý průstřel. Jo? Takže tohle to samozřejmě představuje jako problém. Stejně tak, i když budete v základně, tak uvnitř nějakého habitatu, který na povrchu měsíce postavíme, tak nás tohle to nebude chránit ani před kosmickou radiací, protože ty stěny jsou tenoučky a často, když ten, ta částice dopadne na nějakou tenkou stěnu, tak to udělá ještě druhotnou radiaci, protože tam to rozbije nějaký částice, které to vystřejí do okolí. Takže vlastně ve je to vofou nepříjemnější než by venku. Tak stejně tak ty mikrometeority můžou tuhle tu stanici prorazit, tu stěnu, poškodit nějaký kritický systém, můžete přijít o vzduch a podobně. Takže vlastně dlouhodobě, dlouhodobě, a tím netvrdím, když tam obsali astronauti z Apollo, který tam byli pár, uh, řekněme, desítky hodin až pár dnů, tak kdybyste chtěli být na povrchu měsíce dlouhodobě, tak se budete muset o tenhle ten problém začít starat. A samozřejmě řešením, co s tím je to, že se schováte pod zem. Jenomže, když se teď zamyslíte nad tím, jakými máme možnosti něco dělat na povrchu měsíce, jestli máme možnost tam vzít buldozer a začít prostě na nás nahrnovat metry regolitu těch nadrcených okolních hornin, nebo jestli máme možnost na to třeba tam vzít bagra kopat nějakou díru, jo, nebo tam mít 3D tiskárny, že postavíme, vytvoříme z regolitu cihly, kterými tu základnu vůbec stavíme, tak tohle jsou všechno nápady, které jsou super, ale řekl bych, že docela jako mimo naše současné technologické možnosti. No a proto spousta lidí sní o tom, že se na měsíci schováme pod zem do nějaký prostory, kterou vytvořila příroda. A přesně, že se schováme do lávových tunelů. Kdybyste náhodou si chtěli prolítnout na měsíci, znova doporučuji stránku mutit.dvojtv.d, kde máte možnost si měsíc zapnout. Na tomto snímku, protože já vám tady ukazuju, vím, to, abyste se mohli sami na tyhle ty měsíční nebo na tyhle ty útvary na měsíci podívat, je i to, že vy si tady můžete všimnout těchto těch černých fleků, kterým říkáme jako měsíční moře. Tyhle měsíční moře vznikly sopečnou činností a jsou jasnou známkou toho, že po povrchu měsíce prostě ve velkém tekla láva. Když se podíváte na zemi, co dokáže láva udělat, tak láva, když teče po povrchu, tak občas vytvoří podzemní prostor. Může se vám to zdát trochu divný, když tekla po povrchu, proč vytvoří podzemní prostoru, za chvilku vám to vysvětlím, ale tady vám chci ukázat, jak takový lávový tunel vlastně vypadá. Jedná se tak o, řekněme, prostoru, která je v podzemí, která může mít na šířku pár desítek centimetrů. Tady vidíte mýho kolegu, když jsme byli jednou v Kalifornii a jeden slavových, jsme prolizali, jak to může být malinkatý, jak je to spoustě ostrohaný, ale taky může být vlastně poměrně velikánský. Jo? Může to mít prostě na šířku několik metrů, ty větší, řekněme třeba jako vyšší metry, ale na dílku může to mít desítky, stovky metrů, ale taky to může mít několik kilometrů nebo třeba i desítek kilometrů. Takže skutečně Příroda dokáže udělat takové rozsáhlé prostory. Uh. Když se podíváte, tak do této prostory se často dá prostě dostat, protože do ní existuje nějaký vstup. Tady můžete vidět fotografii právě z Kalifornie, kde já jsem stála, a fotografoval jsem to místo, kudy se do toho lávového tunelu vchází. To, co tady vidíte, tomu se říká odborně jako skylight. Do češtiny nevím, jestli to někdy tomu vymyslel nějaký krásný český název. Když tak, kdybyste ho věděli, tak hojte na no komentáře, omlouvám se, Mě česká terminologie nikdy moc nešla. Ale co co tady je, tak jste měli prostě lávový strop, který z nějakého důvodu se propad a vy tím propadem vlastně máte možnost do toho tunelu vstoupit. Tadyhle, já když si zmenším svoji mluvící hlavu, tak se můžete podívat, jak vlastně tekoucí láva dokáže tyhle ty lávový tunely vytvořit. Vy si můžete všimnout toho, že nám prostě po povrchu teče láva a ta láva, když teče, tak samozřejmě ona začne chladnout. A když začne chladnout, tak vám na tom povrchu toho lávového tunelu začne vznikat krusta. No a tahle ta krusta samozřejmě v určitý moment má schopnost se uzavřít a vytvoří vám strop. Ta láva v ten moment, která tekla tím lávovým kanálem, tak ona teče dál, protože je zcela nestuhla, stuhnul jenom její povrch. A vlastně teče kanálem, který už je schovaný pod povrchem. A když vy pak e, z nějakého důvodu, e, když vám dojde ten přísun toho materiálu, tak vlastně ta láva je schopná z toho tunelu vytéct pryč a vám pak vznikne prázdná prostora. Tadyhle je celá řada modelů, jak dokáže tohle láva udělat. Může taky být, že třeba teče láva do toho vám tady. A prostě začnou padat nějaký kameny, které se spečou. Může to být, že vám třeba teče lávový prout, který se pak nafoukne. Jo? Těch, těch možností, jak udělat lávový tunel, je prostě víc. A když se podíváte do článku Saura a kolektiv z roku 2022, tak je tam má krásně ta, tenhle ten tým vlastně a vysvětlený a můžete, můžete a plně pochopit, jak tohle to vzniká. Pro vás je ale asi podstatný, nebo pro náš příběh je podstatný to, že příroda tečením lávy po povrchu dokáže udělat podzemní prostory. Jo? Tak když půjdeme dál, tady když na tomto obrázku se kouknete, tohle je vymapování, kde víme, že se na povrchu měsíce nachází sopeční centra nebo produkty sopeční činnosti, tím červeně, sopeční centra jsou tady žlutě nebo a, zeleně tak si můžete všimnout, že jasně na povrchu měsíce prostě láva ve velkém tekla. Proč to tak je? Máme to vysvětlené v prezentaci, kterou tady na tomhle tom kanálu můžete najít, která se myslím jmenuje vulkanismus na měsíci nebo sopečná činnost na měsíci, kde se tadyhle tomu aspektu dohloubky věnujeme a nechci o to teď tady zabředávat. Když se ale kouknete na povrch měsíce, tak prostě někde můžete najít takové krásný koryta, kdy vám tady prostě se na povrch dostala láva a vám takhle tekla po povrchu a dokázala vám ten povrch nějakým způsobem takhle erodovat. Jenomže, když se podíváte do jiných oblastí, tak dokonce můžete najít takovýhle pás, kdy tady máte krátery, které jsou takhle krásně seřazeny do takového řetízku. A mezi těma kráterama vidíte, že jsou takovýhle vlastně jako mosty nebo kusy a, pevných hornin. Tohle co si lidi myslí, že na co, nebo co si vědecká komunita myslí, že se na, to se díváme, tak je právě jeden z takových lávových tunelů, kdy tady máme místa, kde se nám propad ten strop toho lávového tunelu, tím pádem tohle by měl být ten skylight a tady máme pevný mosty, který to ještě spojou. Nicméně, jak to tak bývá, Tohle to je jedna jako z možných interpretací a nemohli jsme si být 100% jistí. Na povrchu měsíce, ale můžete najít prostě uh, sorry, teď jsem si přehodilu obrázek. Můžete najít pak celou řadu takovýchhle depresí, takovýchhle a uh, takzvaně skylightu. A když bychom se poděli do článku Wagnera a Robince 2022, jak vysvětlují, že tyhle ty útvary vznikly, tak oni právě předpokládají, že některé tyhle ty propadliny, které na povrchu měsíce jsou, že by mohly být spjatý právě s porozsáhlýma podzemníma chodbama v podobě lábových tunelů a některé jiné, které vypadají takhle, že jsou zcela zasypané a skrze ně se tam do toho podzemního systému nemáme možnost dostat. Tohle ale stále, to, co vám ukazuju, je hypotéza, protože neexistovala v tomhle článku jasný vědecký důkaz, který by říkal, že jasně pod tím propadem, že se tahle ta série nebo tahle ta skupina nebo tahle ta chodba, pardon, nemusí to být nutně série propojená, ale může to být jenom jedna chodba, že se tam takováhle chodba nachází. Uh, tohle si budeme přeskočit. No a tady se dostáváme k tomu, co právě se stalo, uh, co se právě stalo minulý týden. Mohli jste zaregistrovat, že nám v mediálních prostředcích ve velkém vyskakovaly články, ať už v tom anglofilním světě nebo i v tom českém mluvícím světě, o tom, že se podařilo najít na měsíci jasně lávový tunel. A za tohle to všechno může tenhle ten článek, který se jmenuje Radar Evidence of an Accessible Cave Conduit on the Moon Below the Mare Tranquillitatis Spit. Byl napsaný kolektivem autorů pod vedením Leonarda Carrera Karera, uh, uh, sorry, italský jméno, uh, bo jsem přeskočil do špatné výslovnosti. Jo, a vidíte tady uh, řadu dalších uh, autorů, kteří uh, se v výzkumu uh, lávových tunelů na povrchu měsíce dlouhodobě minou. Pojďme si tak ukázat, v čem tenhle ten článek vlastně mění tu naší představu, respektive jak se jim podařilo dokázat, že skutečně na povrchu měsíce se minimálně jeden lávový tunel nachází. To, co tenhle ten vědecký tým udělal, bylo to, že zkoumali jeden tenhle ten skylight, jednu tuhle tu depresi, která se na povrchu měsíce nachází, konkrétně na převrácené straně v oblasti, která se nazývá jako Mare Trangalitis. A v této části uh, oni se zaměřili na výzkum uh, radarových, uh, nebo radarových dat, který pořídil instrument, který se jmenoval Mini RF uh, na palubě LRO, a což je Americká měsíční družice. Tohle to byl radar, který byl původně určen pro hledání podpovrchového ledu. Pak, když někdo z vás je milovníkem technických specifikací, tak tady máte uh, rozsah, ve kterém pracoval. Jo, ať a, včetně vlnové dílky. No a co je na tom na této studie fascinující, tak oni se zaměřili nebo se podívali na data z roku 2010. Proč? Protože tenhle radar už nefunguje, nicméně to množství dat, který tehdy vlastně byl schopen pořídit, tak bylo docela značný a ne všechny prostě data se podařilo už do té doby do dneška přechroupat. Krásně to ukazuje, že vy, když vyšlete vždycky nějakou sondu někam do vesmíru, tak prostě uděláte data, ze kterých pak vědecká obec žije prostě několik desetiletí a po dlouhou dobu vám umožňuje udělat fascinující vědecké objevy. Když se podíváte, na tenhle ten obrázek, který pochází z jejich článku, tak tadyhle máte právě v u panelu A máte tu fotografii povrchu měsíce v, v té oblasti, v, o které jsme si před chvilkou říkali, kde se má nacházet ten Skylight. Jeho hranice je vyznačená červenou červenou čárou. No a tenhle ten snímek ale neukazuje povrch v pravých barvách, tak jak bychom ho viděli naším zrakem, ale ukazuje to, co nám naměřil právě ten radar MiniRF. RF. RF, jo. A můžete si všimnout, tenhle radar ještě potřeba je říct, je, že přelítával oblast z východu na západ a můžete si, nebo sorry, špatně řečeno, on prostě pozoroval z východu na západ a můžete si všimnout, že na té západní části, tady u toho skylightu, té propadliny, se nachází takováhle světlá oblast. To znamená, že odrazivost povrchu nebo blízkého podpovrchu v této tý části byla dramaticky jiná než v těch částech okolních. Tadyhle pak se dělala analýza, jak často se ten paprsek odrážel a ukazovalo to, že došlo k několikanásobnému odražení toho paprsku. Tadyhle pak máme digitální elevační model, který vám ukazuje to, jak vypadá měsíční topografie a můžete si všimnout, že na, na tom, jak ten povrch vypadá, tak žádnou takovou zvláštní strukturu, která by tady třeba ukazovala, že tady máme nějakou depresi na povrchu, nějaký důlek, tak tady nemáme. Jo. A tenhle ten poslední, tohle byla 3D simulace, která ukazuje, jak by se měl paprsek odrazit, když vezmeme v potaz tuhletu topografii, která tam reálně je. A můžete si všimnout, že ta predikce toho, jak by se měl paradarový paprsek odrazit, se výrazně liší od toho, co jsme reálně na těch datech pozorovali. Tenhle ten tým si tak řekl dobře, tak ten radarový paprsek, který vidíme, že se nějakým způsobem několikanásobně odrážel, že to není spjatý s tím, jak vypadá to na povrchu, tak musel očividně projít pod povrch a pod povrchem se nám musel odrážet. Oni tak udělali to, že začali numericky modelovat různé vlastně vzhledy toho, jak by musel vypadat prostor pod povrchem, aby se nám ten radarový paprsek choval tak, jak my jsme na těch datech pozorovali. Tady jsou jednotlivý různí modely a k čemu já se tady chci dostat a co je pro nás podstatní, tak je... Zase tohleto, a oni se v podstatě, sorry, možná ten obrázek nebude muset do hloubky vysvětlovat, ale oni tady mají prostě zase reálný obrázek, mají tady několik různých uh, modelů a vlastně se dívají na to, jak by se to mělo chovat. A k čemu se dobrali? Tak to krásně schrnuje dvojce uh, těch panelů. Oni totiž ukazují, uh, Sorry, tady ještě vysvětlím ten paprsek. Ten a, radar se d, a, nepřelítal z východu na západ, jak jsem chvilkou špatně řekl, ale on se díval a, ve směru letu z východu na západ, takže dobře viděl a, vlastně a, prostě pod úklon, jo, dobře viděl prostě pod nějakým, a, pod nějakým a, sklonem. A to, co tady on byl schopen udělat, je to, že vlastně ten radový paprsek prošel do té propadliny, do toho skylightu, a tady se nějakým způsobem odrazil. A na základě jejich modelů jim vychází dvě možné řešení tadyhle toho, ale obě dvě jsou fascinující v tom, že nám jasně říkají, že vlastně pod tím letou, pod tu letou depresí, když byste si ji představili, že to, je to, to, co vy vidíte, ta část, tak se musí nacházet připojená podzemní prostora, což je samozřejmě jinými slovy začátek lávového tunelu. My nevidíme ten lávový tunel v celého dílce, nevíme, jak je dlouhatánský. Můžete si všimnout, že tady mají číslo 25 metrů nebo 87 metrů, ale říká nám to, že ten, to, co ten radar byl schopen prostě proskoumat, je nějakých buď 25 metrů nebo 77 metrů. Uh, podzemní prostory, která je připojená k této propadlině. A tohle to stačí na to, aby jsme mohli jednoznačně říct jasně, pod povrchem měsíce se musí nacházet minimálně jeden lávový tunel. Proč minimálně jeden? Protože bohužel radarové data z této sondy uh, nepokrývaly dostatečné množství dalších útvarů, uh, nebo se do nich nedívali pod správným úhlem, nebo nebylo možné se do nich podívat. Prostě těch dat bylo málo. A tohle to se podařilo prokázat pro jenom prostě jeden konkrétní útvar. Jo? Což je samozřejmě škoda, ale ukazuje to, že když jste se podívali na jeden, kde jste tu možnost měli, tak hele, vola, hnedka jsme objevili, že to tak je. Jo? Takže tohle to je samozřejmě skvělá zpráva. Když se akorát podíváte, tak se tady nepříjemný, tak ta propadlina je buď 135 metrů, hluboká nebo 185 metrů hluboká, za respekt, sorry, ještě jinak ta, ta vejška té propadliny je samozřejmě vždycky stejná. Protože oni tady předpokl... ten rozdíl je v tom, že oni předpokládají, že tady máte prostě nějaký uh, kopec z napadeného kamení, který má strmý svahy. Ale to, co já chci říct, je, že buď se ten lavový prout, uh, sorry, lavový tunel, už se to klasickým klasicky motám, přemýšlím dalším slajdem, uh, protože se nám tady ten uh, lávový tunel buď nachází v hloubce v 135 metrů, nebo 175 metrů. Tak či tak, to znamená, že kdybyste se chtěli tady do toho lávového tunelu dojít podívat, tak se budete muset dokázat spustit na povrchu měsíce do hloubky prostě uh, víc jak 135 metrů. Jo? Dneska na Zemi vymýšlí spousta lidí celou řadu technologií, jak se do lávových tunelů na povrchu měsíce dostat, jak je proskoumat za pomoci robotů nebo i za pomoci lidí. Když pak začne, nad tím začnete přemýšlet víc, tak zjistíte, že to vlastně není vůbec žádná brnkačka. Za prvé vy potřebujete dojít na ty nestabilní svahy, které jsou se strmí, potřebujete se tam spustit a pak, až budete dole, musíte počítat s tím, že ten povrch nebude vůbec rovný. Dalším problémem je spojení, nemůžete používat prostě radiové vlny, protože když ten tunel se bude trošičku Víc někam jako klikatit, tak poměrně rychle ztratíte spojení, takže roboti nebo lidi za sebou budou muset klasicky táhnout pevnou linku. Prostě nějaký kabel, skrz který uh, budou uh, informace proudit. Jo. Takže není to tak snadné, jak, jak to vypadá. A kdybyste náhodou někdo někdy chtěl být jeskyňářem na povrchu měsíce, tak máte možnost tady máte jeskyně. Uh, samozřejmě, myslete akorát na to, že když takové jeskyně polezete a budete mít na sobě ten uh, skafander, tak co rozhodně nechcete abyste si ho rozřízli o nějaký ostrý kámen a věřte mi, že tyhle ty lávový uh, tunely budou plný ostrých kamenů, protože láva, když chladne, tak zpravidla dělá extrémně ostrý kameny. Jo, takže na průzkum je to velice složitý, ale zase do budoucna to prostě dává jako velikánský možnosti, protože lidi by se v těchto prostorách prostě mohli ukrývat před dopadající kosmickou radiací, slunečním zářením a nebo i mikrometeority. No a tady si trošku ohřeju svoji vlastní polívčičku ke konci. Jestli si vzpomínáte, když jsem dělal, kdysi dávno dělal nějaké povídání, nebo jste možná zaregistrovali v novinách, že tady v České republice vzniknul návrh na měsíční misi Lunar Geology Orbiter, která se zkracuje jako LUGO, můžou za to primárně lidi z Real Space System ze soukromé firmy, tak tohle to byla mise, na který jsme se vlastně snažili vymyslet zařízení, které by, které by bylo, možné bylo by použít k proskoumání zvláštních sopečných útvarů, který se na povrchu, na, na, povrchu měsíce nachází, kterým se říká Rugmar Patches. A co je hlavní, tak ta sonda měla mít penetrační radar, kterým bychom zjistili, jaká, jaký druh materiálu tyhle ty zvláštní útvary tvoří. Ale jako bonus bylo to, že tenhle ten radar by vlastně umožňoval spatřit pod povrch a dívat se po lávových tunelech. Jo? Takže tahle ta mise, kde já jsem měl mít, kde já mám možnost, nebo jsem měl možnost být vědecký PI, tak vlastně my jsme přesně navrhovali zařízení, které by mohlo proskoumávat to, jak to pod povrchem měsíce vypadá. A tadyhle k tomu teď máme podaný článek v recenzním řízení, který se jmenuje Lunar Geological Orbiter Concept to Study Lunar Ergomar Patches and Lava Tubes from Orbit. A co já bych tady chtěl vyzdvihnout, když se totiž podíváte, kdo v tom autorském týmu těhle těch lidí je, tak víma mě, tam najdete Lonada Kadera, ale Lorenza Bruzona a ještě jsem zapomněl tady uh, vytmavit Fran Francesca Saura, což když se vrátíte o pár slajdů nebo pár minut zpátky v tomhle tom videu, tak jo, tohle jsou přesně ty lidi, kteří za tím tím objevem stojí. Jo, není to nic překvapivého, protože že jo, jejich láska prostě k objevení nebo jejich zájem k objevení lávových tunelů je dlouhodobá, takže my, když jsme začali navrhovat misi, která by tohle to měla dokázat, tak samozřejmě uh, je to hnedka zaujalo a naskočili do, naskočili do toho s náma a připojili se a pracovali na tom. A jsou to vlastně lidi, kteří stojí za tou myšlenkou toho penetračního radaru a toho, jak by měl správně fungovat, aby právě dokázal objevit i tyhle ty lavové tunely. Takže je to jenom taková hezká ukázka toho, jak Uh, I tady v České republice se snažíme dělat vlastně věci, které by pak mohly takhle jednou pomoct lidstvu, třeba na měsíci dlouhodobě postavit nějakou základnu. No a to je z mé strany všechno. Jsem rád, že, to, že, že se mi to podařilo nakonec dostat teda ven a že máme objev jednoho měsíčního tunelu na povrchu Marsu. Uh, Samozřejmě na povrchu měsíce je vidět, na kterých planetě já hlavně pracuju a kterou mám prostě hluboko v hlavě. A Jo, takže na povrchu měsíce a, a, se podařilo najít. No a samozřejmě budu rád, když si ten kanál přidáte mezi sledovaný. Když budete komentovat, lajkovat, dáte o tom vědět. A zase příště se budu těšit u nějakého dalšího povídání o novém fascinujícím objevu, který se na poli geověd nebo průzkumu sluneční soustavy objeví. Takže těšte se, už tohle určitě nebude poslední video. Mějte se, hezky, ať se daří a zase někdy. Ahoj!